Zdravím všechny posluchače online. Jsem rád, že se vás sešlo na stream tolik. Já budu mluvit o různých věcech. Mimo jiné se to bude týkat Node.js, takže jestli vám Node.js nic neříká, tak se obávám, že tahle ta desetiminutovka vám asi moc obzory nerozšíří. Ale tak nějak předpokládám, že v těchto komunitách je Node.js silně rozšířený, i kdyby to třeba představovalo jenom infrastrukturu pro nějaký tooling, který používáte, protože spousta nástrojů, které dneska máme, všechny ty babely a lesy a gulpy a podobně, jsou psané s využitím Node.js. Takže i když třeba nepíšete zrovna serverový kód v Node.js, tak se setkáváte s tímhle s tím nástrojem. A teďka, jestli vidíte moji obrazovku, tak já tam mám zvětšený obrázek nějakého chlápka v brýlích. Můžete zatím zkoušet typovat, kdo to je. Já to nejsem, mě vidíte v pravém dolním rohu. Je to Ryan Dahl, autor Node.js, chlápek, který se kolem roku 2009 odnikud vynořil, do té doby o něm vůbec nikdo nevěděl. A na konferenci JSConf EU v Berlíně představil svůj projekt toho, co se rozhodl udělat s implementací JavaScriptu V8 od Google. A během několika měsíců z toho vylezla věc, po která byla ohromná poptávka, totiž možnost vykonávat neblokující JavaScript na serveru. A tady tenhle ten Ryan Dahl následně během několika let trochu ustoupil do pozadí, protože řídit tak ohromnou věc, to je těžká záležitost. Nicméně původní verzi Node.js se psal kompletně on a ještě několik let poté se věnoval údržbě. A mě osobně třeba trošku překvapilo, když následně vystoupil na konferenci JSConf EU v roce 2018, tehda Node.js mělo 9 let, s přednáškou, která se jmenovala 10 Things I Regret About Node.js. Já tady tu přednášku mám na YouTube, ne že bych ji úplně si každou chvíli pouštěl, spíše to pro vás informace, že si ji můžete pustit, docela bych to zhusta doporučil. Stalo se, že on přijel na konferenci, namísto aby vysvětloval, jak to funguje, případně učil nováčky, jak se s tím pracuje, tak věnoval půl hodiny tomu, aby vysvětlil v rámci nějaké retrospektivy, co všechno udělal blbě. Což je nevídaná jako míra nějaké sebereflexe. Myslím, že všichni si z toho můžeme vzít dobré poučení. On tam víceméně 25 minut kritizoval spousty věcí, které tehdy v roce 2009 navrhl, naimplementoval a principiálně se dostali do škatulky, každý to používá a vlastně kvůli tomu už to nejde nikdy vzít zpět. Mám tady to zastavené, tu prezentaci na snímku o Node Modules, koncept, který v Node.js vysvětluje, jakým způsobem jsou dohledávány závislosti. Tady on prostě píše, že to udělal blbě a že ho to hrozně mrzí a že je to jeho chyba, ale bohužel ten ekosystém postavený kolem Node.js je nyní natolik bohatý a rozkvetlý, že už to nejde vrátit zpátky. Případný zásah do Node.js, který by prostě eliminoval takovouhle záležitost, nepřichází v úvahu, leda, že by to bylo totálně zpětně nekompatibilní. Takovýhle výhrad k Node.js on tam prezentoval celou řadu. A to samo o sobě je jako znamenité, úctyhodné, ale aby to nebylo málo, tak on zároveň říkal, že prostě se rozhodl namísto toho trápit se svými minulými chybami, kdo jsme nějaké neudělali, že to vezme znovu od začátku. Že sám sobě dá novou příležitost, zkusí udělat to samé, asynchronní JavaScript na serveru, ale tentokrát vyjde do boje poučený všemi těmi nedostatky, které na Node.js v průběhu let pozoroval. A takže v roce 2018 představil projekt, který se nazývá Deno. Má to být nástupce Node.js a jeho definující atributy jsou, aby tam bylo vyřešeno těch asi 8 zásadních výhrad, které Ryan Dahl vůči Node.js má. Já tady mám odkaz na domovskou stránku projektu Deno, je na adrese deno.len, to je taková spartanská, obsahuje zatím oficiální logo, což je, jestli to dobře chápu, rukou kreslený dinosaurus. A je tady akorát odkazy na repozitář, na nějaké testy, na trošku dokumentace manuálu a tak dále a tak dále. A tak já mám v plánu vám ukázat něco o tom Denu, jak se s ním pracuje a zejména, kde jsou ta klíčová místa definující pro Deno, tedy kde se liší od používání Node.js. Tak mám tady v GISTu na GitHubu ukázku. Jestli jste někdy se učili Node.js, tak velmi pravděpodobně první kód v Node.js, který vám někdo ukázal, tak byl přesně tenhle ten. Byl to způsob, jak můžete v JavaScriptu napsat HTTP webový server na pár řádcích a měli jste být ohromeni tím, že je to jednoduché, že to bude přiměřeně výkonné a že se k tomu využívá jazyk, který znáte.
Tak zkuste teďka, jako bývají ty dětské úlohy, nalezněte 10 rozdílů na těchto dvou obrázcích. Zkusme teďka porovnat tady tuhle kanonickou ukázku toho, jak vypadá HTTP server psaný v Deno od HTTP serveru, který byste třeba napsali v Node.js. A ty rozdíly jsou víceméně na skoro každém řádku, který tu mám. Je tady hned na začátku vidět na prvním řádku import, to znamená využívá se modularizace, která je nativní pro ES6. A zároveň ten import vede z absolutních webových adres. Takže došlo k totálnímu odstranění konceptu Node Modules. Potom se tady pracuje normální moderní verzí JavaScriptu. Na řádku 10 vidíme for await off, což ještě dnes považujeme za velmi moderní záležitost a nemůžeme s tím třeba úplně bez nějaké transpilace vyjít do provozu mezi běžné prohlížeče. Na serverové straně si to samozřejmě dovolit můžeme. A dále na řádku 6 se nám u signatury funkce process request objevuje typování a možná jste si toho také všimli z přípony toho importovaného serveru, který máme přímo v TypeScriptu. No a když bychom chtěli ten server zkusit spustit, tak tady mám ukázku, jak bychom to mohli udělat. Je to malý shellový skript, který na třetím řádku definuje adresu na GitHubu, kde se nachází aktuálně nejnovější release projektu Deno. Ten můžeme stáhnout, to je řádek 6, tady curlem. A když ho máme stažený, tak mu potom musíme předhodit nějaký zdroják. Ten zdroják, to je tady nahoře ten server, který jsem před chvilkou v rychlosti popsal. A mám ho tady uložený v proměnné file. Deno nastavím jako spustitelné, potom co jsem ho rozbalil na řádku 7. No a pak ho pustím. Musím tomu Denu explicitně říct, co všechno má povolené, neboť jedna z těch výhrad, které Ryan Dahl měl vůči Node.js, je, že může úplně všechno. Takový skript v Node.js může šahat na síť, může šahat na soubory, může je číst, může je zapisovat. No a předhodíme mu ten zdrojový soubor nahoře. Tak já mám v plánu teďka zkusit, není to úplně live coding v tom pravém slova smyslu, protože jsem si ten kód předpřipravil, doufám, že teďka vidíte terminál, který tu mám. Mám tady stažené Deno, abych zbytečně netrávil váš čas tím, že si ho budu stahovat. Jenom pustím ten samý kód, který jsme viděli. Deno začne tím, že si stáhne zdrojový kód a všechny jeho závislosti a její závislosti transitivně si tak z toho repozitáře na DenoLand z cesty std, což je standardní knihovna toho jazyka, postahuje všechno, co je důležité. A teďka už ten server běží, tedy pravděpodobně, a tak se podíváme, co by nám mohl vygenerovat. Já přesně nevím, na jaké IP adrese ho mám, tak se na to podíváme. Myslím, že v té ukázce je použitý port 8888, takže si ho tady odevřeme, 8888. V odpovědi dostáváme ten obrázek, což je jediné, co můj webový server dělá. Takže ukázka zafungovala. A budeme se teďka podívat zpátky. Znovu se podíváme na ty klíčové vlastnosti, v čem se Deno liší od Node.js. Tak zaprvé to Deno jako takové je jeden binární soubor, který si stáhnete a pustíte. Je velký přirozeně, ale všechno, co je důležité, tak je jeho součástí. Jestli o Node.js něco víte, tak tušíte, jaké všechny součásti musí to Deno v sobě obsahovat. Musí v sobě obsahovat celou implementaci V8, té JavaScriptové knihovny. Musí v sobě obsahovat značnou část nějakých nativních modulů, které dovolují přistupovat k souborům, které dovolují asynchronní operace, přístup k síti a podobně. A musí v sobě obsahovat implementaci TypeScriptu, protože V8, ten JavaScriptový engine, o TypeScriptu nic neví. Takže ta binárka, kterou si stáhnete, mimo jiné, obsahuje kompletní TypeScript compiler. Tak druhá definující vlastnost je bezpečnostní sandbox, o kterém jsem mluvil. U každého skriptu musíme explicitně říci, co všechno smí, jestli smí koukat na proměnné prostředí, pracovat se souborovým systémem nebo se sítí a jestli jenom ke čtení nebo i k zápisu. Pokud máme v kódu nějaké závislosti, tak ty závislosti nedefinujeme uvnitř package.json. Package.json, stejně jako Node Modules, jsou Ryanem Dahlem považovány za krok špatným směrem. Pokud máme v kódu nějaké závislosti, tak je vyjadřujeme pomocí klíčového slova import, tím, že cestu k té závislosti kompletně uvedeme a vidíme, že tohle z toho URL dovoluje verzování, kdy v rámci té cesty za zavináč píšu buď to název větve, nebo by tam klidně mohlo být číslo verze, pakliže tahle závislost je publikovaná v nějaké konkrétní verzi. Takže co se síly tohoto systému týče, jsme na tom stejně jako u package.json, můžeme také vydat závislost v konkrétní verzi. No, když nepotřebujeme závislosti spravovat, tak nepotřebujeme ani NPM, což je docela velká deviza. Deno funguje samo od sobě. My to NPM používáme k tomu, abychom závislosti stahovali, abychom závislosti definovali
Ano, a to za nás udělá celé to Deno, respektive udělá to za nás ta část, která implementuje ES6 moduly. Takže ona to tak není úplně úkol čistě pro to Deno, ale jazyk jako takový podporuje, má v sobě podporu pro modularizaci. TypeScript, my to Deno krmíme kódem, který je psaný v TypeScriptu. Ne, že by to bylo nutné, mohli bychom použít i obyčejný JavaScriptový soubor. A když už máme tu možnost, proč nepoužít TypeScript, výhoda toho je, že dostáváme typování ze všech vestavěných modulů a objektů, proto já si tady mohu naimportovat typ. Tady ten server request to není žádná funkce nebo objekt, ale to je TypeScriptový typ, něco, co v rámci transpilace zanikne a slouží to jenom jako typová kontrola, kde já říkám, že je to druh dat, která předávám do funkce process request. No, dělení na S6 moduly je logický důsledek. A poslední věc, které Ryan Dahl litoval, když popisoval Node.js, tak říkal, že ho mrzí, že v rámci Node.js byl příliš průkopnický, co se týče věcí, které už byly tou dobou buď vymýšlené, anebo vymýšleny pro prohlížeče. Že je tam nízká míra nějakého paralelního standardizačního procesu s klientskou stranou. A že většina asynchronicity v Node.js je dělaná třeba pomocí callbacků a teprve v posledních pár letech se ukázalo, že vlastně to řízení kódu pomocí promises, případně async await, které na klientů prorazilo a každý ho dnes používá, takže byla lepší cesta. A těžko se to do Node.js teďka vrací pomocí nějakých util promisify a podobně. Takže jedna z mantrer toho projektu Deno je, pokud existuje nějaký přístup vyzkoušený na klientské straně, budeme ho používat stejně dobře i v Denu. A proto třeba tady tahle ta konstantní iterace probíhá pomocí for await off. Vidíme, že je to await async a dokonce v rámci asynchronní iterace. A takže tohle jsou vytyčující vlastnosti toho Dena. Můžete si to Deno kdykoliv vyzkoušet, například na tom ukázkovém kódu. Říkal jsem, že tady ještě ukážu, k čemu já ho používám. Tohle je aplikace Railroad Inc. Je to port deskové hry, kterou si můžete za 300 koupit v Albi. A je to hra, kterou můžete hrát sami anebo s kamarády. A když ji budete hrát s kamarády pomocí tady toho tlačítka Multiplayer, tak samozřejmě ta hra musí být centrálně synchronizovaná a řízená. A ten server je právě psaný v Denu. Tohle má repozitář na GitHubu. Můžete se podívat, jak ten server vypadá. Není to složitý kód, dá se docela v něm porozhlédnout. Času mi už nezbývá mnoho, ale protože jste odborné publikum, tak si neodpustím ještě zmínit něco o technické podstatě toho Dena, mohlo by vás to zajímat, protože třeba víte, jak funguje Node.js, víte, že většina Node.js je psaná v C++, což je logický krok, protože i knihovna V8 je psaná v C++, a takže využívání V8 pro vykonávání JavaScriptu je snadné, když váš kód je v C++. V případě Deno to tak není. V případě Deno většina zdrojového kódu Dena je psaná v jazyce Rust, aby bylo možné komunikovat s V8, tak je proto použit modul zvaný Rusty V8, což je Rustový binding do V8. A ten Rust je jakési jádro Dena a Rust zařizuje všechny ty věci, které není možné zařídit v JavaScriptu, respektive v TypeScriptu. A zároveň slouží jako bezpečnostní sandbox, takže kdykoliv my se pokoušíme ze svého JavaScriptu nebo z TypeScriptu pro Deno udělat nějakou potenciálně citlivou operaci, jako třeba přečíst soubor, tak nejprve Deno z toho udělá volání do té Rustové komponenty, ta ověří, jestli na to máme přístup a pokud ano, tak ho vykoná, vrátí zpátky do JavaScriptu. Node.js stejně jako Deno staví na tom, že používá neblokující asynchronní IO jak pro data na disku, tak pro data na síti. V případě Node.js řešení pro asynchronní IO je interně nazváno libuv, to knihovna, která dovoluje dělat běžné file systémové operace neblokujícím způsobem, tak pro případ Deno nebylo možné použít libuv, to je C++ kód, takže Deno využívá rastovou asynchronní knihovnu Tokio. Takže pokud Node.js bylo C++ a libuv, tak Deno je Tokio a Rust, kdybyste si ho chtěli vyzkoušet nebo nedej bože do něj začít přispívat. Tak já myslím, že to je za mě všechno. Rychlé agitce na Deno. Jestli máte nějaké otázky, tak si je teď rád vyslechnu a zodpovím. Tak, přišla tady otázka. Jestli obsahuje Deno ICU stejně jako Node? Rozumím, to je dobrá otázka. Nemám sebemenší tušení. ICU je ta záležitost, která se týká internacionalizace, pokud se nepletu, a to je věc, na kterou jsem v Denu popravdě zatím ještě nenarazil. Nedivil bych se, kdyby neobsahovalo,
Vlastně popravdě čas od času mě překvapí, kolik toho Deno ještě neumí. Například v poslední verzi do něj teprve přibylo UDP, což by jeden považoval za úplný jako začátek, ale s ohledem na to, že práce je hodně a času a lidí je málo, tak oni staví to Deno od těch věcí, které jsou nejdůležitější a pak přidávají další. Takže skoro bych si tipnul, že ICU tam pravděpodobně ještě nebude. To se ptal Kamil Tomšík a od Tomáše Kouta je otázka, jestli má Deno skutečně potenciál nahradit Node. Tak. Já si třeba myslím, že ano, já nejsem nějaký extra hardcore uživatel Node, používám ho spíš jako tooling, mimo jiné, protože ve své práci moc serverové činnosti nedělám. Na druhou stranu, pomocí Deno jsem vytvořil funkční multiplayerový server a víceméně mě to stálo stejně času, jako kdybych ho napsal v Node.js a mohl jsem používat TypeScript, dostávám to typování, které je k tomu zadarmo, nemusím řešit žádné závislosti. Takže myslím si, že pro velké množství úloh, které řešíme pomocí Node.js, výhledově budeme moci využívat Deno a přitom se oprostit od těch negativ, o kterých Ryan Dahl říkal, že jich lituje. Mm-hmm. A Willem Lipold, což je bývalý exmapák, se ptá, kolik balíčků závislostí pro Deno je, bovčil je pronoutých mraky, tak jak je to s Denem? Tak, to je dobrá otázka. Podíváme se na to po částech. Tak, já zatím budu povídat, samozřejmě ekosystém pro Deno je víceméně neexistující, protože je to stále syrová věc, nehotová, dokonce ještě není ani ve verzi 1.0, aktuální verze je 0.40. To znamená, nějaký ekosystém vytvářený komunitou fakticky neexistuje. Máme zde standardní knihovnu. Standardní knihovna žije v repozitáři deno.lent/std a z ní byly brané ty moduly, které byly vidět v mojí ukázce. To je takovéto absolutní jádro, které máme k dispozici a není jich moc, je jich pár desítek. Myslím si, že je to tak zhruba správně. A potom existuje repozitář deno.lent/x, kam může každý posílat pull requesty se svými moduly. To je to místo, které by teoreticky jednoho dne se z něj mohl stát web npm.js, tedy úložiště modulů třetí strany. Zatím jich je tam trapně málo, 182. Ještě nedávno jich tam bylo 181, já jsem tam taky jeden svůj vlastní přidal, hlavně proto, abych si vyzkoušel, že to funguje. Takže zatím toho je opravdu docela málo. Na druhou stranu, jak jsem říkal, jedna z těch definujících vlastností Dena je, že pokud existuje nějaký problém vyřešený na klientské straně, tak ho máme v plánu používat i v Denu. To znamená, my v tom Denu máme k dispozici třeba takové techniky, které jsme zvyklí používat z browseru a v Node.js je těžko hledáme, jako je třeba fetch, nebo worker, nebo objekt URL a podobné věci. Takže ono už to Deno v základu, bych řekl, že je silnější, než je Node.js v základu. Ještě otázku. Jestli jsi zkoušel performance proti Node? Tak, neskoušel jsem performance proti Node. Co se týče performance, tak součástí repozitáře toho Dena jsou skripty pro Continuous Integration Benchmarks. To znamená, každý push do toho projektu pustí výkonové benchmarky a někde je publikuje. Jestli teďka je vidět zase moje plocha, tak ukazuju, kde to je. Je to na deno.lent/benchmarks. Já vím, že tam jsou, ale ještě jsem se na ně nikdy nedíval. Takže úplně neumím říct, co přesně to je za hodnoty a jestli jsou vůbec porovnatelný s Node.js. Pravděpodobně nějaká forma porovnání bude, protože jeden z cílů toho projektu Dena je nebýt pomalejší než Node.js. Ale zase, v tuhle chvíli je těžké je porovnávat, protože možná výkon zatím ještě nebyl to, na co se autoři soustředili. Možná, že se nejdřív soustředí na to, aby to něco vůbec dělalo a teprve potom, aby to něco dělalo rychle, což je konec konců doporučené pořadí řešení těchto úloh. Dobře, a mám tady ještě poslední otázku, kterou zodpovíme takhle online. A když v Denu neexistuje package.json, je to teda od Bobeše, jestli, nebo udržuje si nějak přehled závislostí a jejich verzí, umí udělat ekvivalent třeba npm auditu? Tak, přehled závislostí a jejich verzí.
Přehled závislostí a jejich verzí je především úkol autora, ne? Protože ty závislosti se objevují v kódu aplikačním, tam jsou ty závislosti psané. A pokud jsou to závislosti nějaké transitivní, tak zase patří tomu, kdo napsal tu transitivní záležitost. Výčet všech těch závislostí samozřejmě umíme udělat. Dokonce jsme ho před malinkou chvilkou viděli, když jsem to Dino pustil, tak ono všechny ty závislosti ukázalo, protože každou z nich muselo stáhnout a skompilovat. Auditování těch závislostí Deno samozřejmě neprovádí. To je úplně mimo jeho, abych tak řekl, scope, protože jeho úkolem je vykonávat TypeScript a dívat se, jestli náhodou nějaká závislost nemá kde si nahlášenou zranitelnost. Takže předpokládám, že pokud bychom v budoucnu chtěli mít automatické auditování závislostí, tak se využije Deno k tomu, aby je získalo, vyčetlo, protože to je jeho práce, a nějaký nástroj další, který když už bude mít výčet závislostí jejich verzí, bude provádět jejich bezpečnostní nebo nějakou jinou analýzu. Tak. OK, já ti, Ondro, děkuju.